Vážení posluchači, dříve než uvedeme tuto hru, dovolte krátký, ale důležitý citát z Williama Shakespearea. Je z Veselých paniček Windsorských. Nuže, Falstaff, ani krejcarti nepůjčím. Pistol, tak tedy svět si jako ústřici otevřu mečem svým. Konec citátu. Chtěl jsem jím oživit naše povědomí o ústřici jako lahůdce labužníků i názor některých labužníků na svět jako na lahodnou ústřici. Ale hra Gilesa Coopera se jmenuje Nepříjemná ústřice. Můžete to zopakovat? Nepříjemná ústřice. Moc příjemná nebyla, to vám řeknu. Ale jak jsem to mohl vědět, když jsem stál na schodech Rosedinova rodinného a obchodního hotelu a myslel si, že svět je má ústřice, kterou... Začni od začátku. Ano. Začalo to v sobotu ve 12 hodin v mé kanceláři firmy Pedokovi počítače. Pěkná kancelář to není. I písárna má výhled aspoň na kousek svatého Pavla, ale chudák, starý Bandy... Jmenuje Mervin Bandy. Zástupce vedoucího cenového oddělení se musí spokojit s kumbálem, který má výhled do světlíku. Vidím akorát vršek obchodní banky. A dál? To je začátek. Jednoho pěkného májového dopoledne sedím takhle za stolem a přemýšlím, jestli stojí za to začít ještě něco před víkendem. Bandy, výborně, Bandy, to je ohromné, že jste tady. Prosím, pane Gane. Bandy, jsme v prekérní situaci. Napněte uši a poslouchejte. Z uší pana Gana rostou rezavé chlupy. Závod CCW v Stodeshantu nám právě telefonoval, že tam mají závadu na stroji VVX, který jsme jim dodali. Dodělávají v přesčasech nějakou exportní zakázku a hrozí jim strašné penále. Jasné, Bandy? Ano, pane. Výborně, tak se podívejte. Údržba má dva lidi na dovolené, jednoho nemocného a jeden je v Pompeji. Pan Gunn trochu prská, když říká slovo jako Pompeji. A to je celý jejich personál, jasné, Bandy? Ano, pane. Výborně, ale přesto tam musíme co nejdřív někoho poslat, jinak ztratíme zákazníka. Jasné, Bandy? Ano, pane. Výborně, teď půjdete rovnou do pokladny, vyzvednete si peníze na diety a chytnete vlak v 13.05 do Stadezantu. Přestoupíte v Leicesteru, zajdete do závodu CCW a vyžádáte si pana Ricka. Rick! Ukážu vám ten stroj a vy tu závadu odstraníte. Jasné, Bandy? Ale pane Gane, já se vyznám v cenách, ne v údržbě. No prostě, pane, to přece vím, člověče, ale tohle hoří. Musíte se s tím vyrovnat, je to naléhavý případ. Taky prská, když říká případ. Správní rada má strach, že ten podnik ztratíme. Odvolali mechanika z Pompeji, jenomže Pompeji je také naléhavý případ. No tak člověče, přestaňte se utírat tím kapesníkem a hoďte sebou. Musím to říct ženě. No tak zavolejte ji. Třeba tam budu muset zůstat přes noc. No to určitě znám vlak. Nemám sebou věci. No takže jo, kupte, až tam dojedete, kartáček na zuby, pyžamo, trepky, no co chcete, tady máte příkaz pro pokladnu, napsal jsem to na 30 liber. Stačí, Bandy? Ano, pane. Výborně, no tak zaříďte si to, jak chcete, ale nezmeškejte vlak. 22 let jsem nespal mimo domov, ale to jsem mu říct nemohl. Tohle je můj telefon na vratkém stolku v předsíni. Já přímo slyším, jak slunce vysílá dlouhý paprsek světla tabulkou nahoře ve dveřích. Slyším koberec vydechovat prach. Haló, kde je ta manžel, není doma? To jsem já, Alice, Mervin. Něco se stalo? Ne, nic, jenom mě firma někam posílá. Musím tam přespat, naléhavý případ. Ano, a musím si koupit kartáček na zuby a pyžamo. Kdybych potřeboval župan, neboj se, Alice, vezmu si pršák. Ale co já tu budu sama? Já vím, drahoušku, ale nedá se nic dělat, je to naléhavý případ. Ráno jsem zpátky, nezapomeň zastrčit řetěz. Ale kdo přinese uli a kdo vynese kýbl z kuchyně? No já, Alice, já, zítra. A chleba, chci balenou šičku a krámy jsou už zavřené. Koupím ho v Stodezantu, ale teď musím chytit vlak. Zbude, Alice, buď na sebe opatrná, nashledanou. Houston. Už léta jsem nevyjížděl z tohohle nádraží. Všechno je docela jiné, než na co jsem zvyklý. Mám 34 liber. Takový vážný. Přísný je ten vlak. 34 liber. Takové k moři nejezdějí. 34 liber. To předměstí se mi nezdá. 34 liber. Všechny ty domky vypadají jako ten můj. 34 liber. Ale mě neoblafnou, kde pak? Tohle jsou severní předměstí. 34 liber. Třeba tohle kupé.
Tři místa po každé straně je pro mě nezvyk. 33. Co to tam? Panely ze vzácných dřev dovezených z britských držav. 34 liber. Podívej mě. 34 liber, 5 šilinků a 6 pencí. Přestupte si v Lestru. Na 110 přestoupit v Lestru. To je ono, to je ono, to je... To je ono. Pár přízemních domků, skladiště dřeva. Že by to byla pila? To je ono, řada obludných pecí. Co tam v nich asi dělají? Ulice, další ulice. Hostinec, kostel, plynojem. Ulice, ulice, ulice. Další kostel, městský park. Tamhle je chlap na tricyklu. Větší domy a kino. Ten film jsem viděl. Pivovar, Storizhanský ležák. A teď musím vystoupit. Opustit ten svůj pokojíček, klícku, domov. Já nechci, nechci, nechci. Tak, tady máme Storizhand a tady jsem já. Nikdo mě nezná, nikdo si mě nevšímá. Já si taky všímat nebudu. Mám v kapse 34 liber, 5 šilinků a 6 pencí. A jsem na důležité obchodní cestě, mám naléhavý úkol, poslání. Jsem mimořádný zástupce pedokových počítačů. Na to může být člověk hrdý. Ostatně hlavička našich dopisů nese jména jako Lord Padstow a Sir Henry Humby. Posel z Londýna vyřizuje naléhavou záležitost, kterou ho pověřil Lord Padstow. Co chcete? Jsem zástupce pedokových počítačů a přijel jsem z Londýna za panem Regem. Co chcete? Pedokový počítače. Jdu za panem Regem. Co chcete? Za panem Regem. Reg! Reg! Je tu pan Reg? Pan Reg. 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 Já jsem Reg, prosím. Přicházím od pedokových počítačů. Od koho? Pedokový počítače, Londýn. Slovo tu neslyším, pojďte dál. Odkud říkáte, že jste? Z Londýna, od firmy Pedokovy počítače. Aha, a co má být? Jsem tu kvůli té závadě na VVX. A tak, to už jsme zařídili. Zařídili? Jak? Vyhodili jsme operatérku, připočítávala datum. Děkuju, že jste se obtěžoval, má poklon. Co si to dovolují? Co si to vlastně dovolují? S Lordem Padstowem by takhle nejednali. Ani se Sirem Henry Humbym. Tak proč si myslíš, že mě můžou takhle odbít? Ovšem, že můžou. Šišku, balenou šišku musím koupit pro halici. Mockrát vám děkuji. A teď na nádraží a na vlak. Northam, Rugby, Union a Londýn. Pak podzemku na Charing Cross, přestoupit na zelenou linku, pak autobusem na konec ulice, potom kousek k brance, po pěšince ke dveřím a jsem doma. Nazdar Alice, oni mě nechtěli. Nezapomněl jsi na balenou šišku? Ale kdo může co vědět? Jsem tady? Vyřizuju důležitou věc, mám v kapse 34 liber, mám přikázáno přenocovat mimo domov. Poprvé po 22 letech. Pane Bože, můžu čekat dalších 22 let, než se mi naskytne další šance. A to mi bude 64. Prosím. Máte jednolůžkový pokoj na jednu noc? Máme obsazeno. Nešlo by to nějak zařídit? Číslo 39. V pořádku? Ano,
Doufám. Tady podpis. Mervyn Bundy, britský občan, Prunella Road 44, Headington, Londýn. Anglie, Evropa, západní polokoule, svět, sluneční soustava, vesmír, prostor. Zavazadlo nemáte? Ne, mám důležité jednání, naléhavý případ, musel jsem nahonem. Tak to bude 22 šilinků předem. Předem. Budete tu večeřet? Ne, děkuji, musím za obchodem. Ráno koupel? Prosil bych. To si dáváme. Jeden šiling. A vyhazujeme. Rose Deanův rodinný a obchodní hotel. Vždycky tu zůstávám, když jedu do Studies Huntu. Žádný velký přepich, ale je to pohodlné. Tak, co teď? Tady stojím ve dveřích hotelu, v kapse 32 liber a něco. A svět je má ústřice. Nejdřív si dám něco k pití. Ano, zahájíme to. Skleničkou nebo sklenicí. Pak se uvidí. To by chtělo nějakou hospodu. Stinné loubí, stodeshanský ležák. Moc vesele to nezní, ale je to nejblíž. Co chcete? Jedno světlé, prosím. Proč všichni přestali mluvit? Co je na mě divného, nejsem snad oblečený. Mám všechno, jak se sluší a patří. Boty, kalhoty, sako, límeček, kravatu, knoflíky. Aha, to bude ten chleba, pořád ho nosím sebou. Měl jsem ho nechat v hotelu, ale to ještě není důvod, aby na mě tak civěli. Žusátní zahradě. Ale já vám povídám, od zastavárny radši dál. Ty se koukejte. Celý na růžovo, jo? Ale my už ne, to ne. Kde pak uspenina? Podle mého soukromého odhadu jste v těchto končinách cizincem. Ano, jsem, když se to tak vezme. Pak tedy máme cosi společného. Odkud jste? Žiji tady, ale i tak jsem tu cizincem. Toto je vážený pane... Bundy. Toto je rodné hnízdo Peregrina Folletta, cizince. A Frede, whisky pro nás dva cizince. Ale ne, pro mě ne, prosím, nepiju whisky. Ale to musíte. Jak jste říkal, prosím, že je vaše křestní jméno? Neříkal. Mervyn. Tak jste tu podle všeho jediný Mervyn. A já vím, že jsem jediný Peregrin. Musíme si vážit svých jmen a užívat jich. Nikdy jsem nikomu neříkal Peregrin a taky nebudu. Jen počkejte, jak nás za to budou nenávidět a ukazovat si na nás budou, uvidíte. Tady totiž nemá nikdo takové jméno, jako máme my. Mervyn a Peregrin. Je to samý Dad, Mom, Tom, Bear, Dick, Ron, Stan, Ted, Mac, Jock, Bill, Sid, jak když kape voda ze starého okapu. A whisky, to víte, že musíte. Já to beru. To si ale musíte dát ještě jednu se mnou, Mervyn, a pak další a další a další, protože whisky je to jediné, co v Stantu stojí za to. Kde? V Stantu. Místo Storezance to říká prostě Stant. Když má slovo tři slabiky, dvě se mu utrhnou, když to jde. Dvě slabiky je tu marnivost, tři troufalost a na čtyři si marně troufáte. No pijte. Frede, další whisky. Ne, vážně. Vážně ano, Mervine, protože whisky je jediná věc, kterou tu neubili. Všecko ostatní je to tam. Myšlenky tu rozsekají na kousíčky jako anglické makarony, aby byly podajnější. Víte, že v okruhu 30 mil kterýmkoliv směrem odtud není jediný literární kroužek? Jediná galerie? Jediné smyčcové kvarteto? Ba ani expreso, kde byste si mohl dát turka? Jsme poušť, Mervine. A já jsem velbloud. A od oázy k oáze to trvá věky. My ještě dvě whisky, prosím. A vy jste nomád. Ano, nomád. Nomád? Ne, já jsem Fata Morgana.
Samo nebe jsem se stalo o člověka, který má vtip, intelekt a kulturu. Všichni na nás koukají, já bych se propadl. Ano, Mervine, vidím, že jste spřízněná duše. No, moucta. Další ubohý poutník v pustině, ztracený mezi továrnami, bezradný uprostřed zastavených parcel, houkaček a městských záchodků. Mimochodem... Kde blbci pracují pro jiné blbce, aby uživili své pitomé rodinky. Prosím, Marvine? Ne, nic. Ale my jim ukážeme. Ještě whisky, ano? Ne. Ale to mi neuděláte. Prosím vás, ne. Ještě nám nalejte, Frede. Spřízněné duši alkohol sluší. Ne comprendre. Co? Ne comprendre. Já nerozumím. Skvěle, Mervine, skvěle. Báječně je napodobujete. Já nerozumím. A protože nerozumím, tak nenávidím. Nestojím o zboží, které se nedá vyrobit synteticky v továrně a podávat přes pult. To je jejich postoj, Mervine. Řekněte, mám pravdu. Ovšem, že máte pravdu. A pořádnou opici. Ale my jim ukážeme. Muži jako vy a já a Oscar Wilde. A já a vy a Oscar Wilde, my jim ukážeme. Slyšíte to? Hej, vy všichni tady? Přestaňte, prosím vás. Jen počkejte. Buďte tiše. Vy tupci zakrnělí, vy. Hovada zabrněná! Za 50 let to bude jedno, za 50 let to bude jedno. Ano, však on přijde den naší pomsty. Vaše blbé obličeje rozemleme na prach. Tady Marvin a já, vás i vaše papundeklové pány bohy, však vy se dočkáte. Helejte, odvěte si ven toho vašeho přítele. To není můj přítel, já jsem jeho přítel. Ano, Marvin je můj přítel a taky vás nenávidím. Zpátky na hnůj šátro! Zmyslím, povídám! Zůstaneš se mnou, viď, Mervine. Neopouštěj mě v stantu. Jsi můj přítel, vyčesí. Ano, jsem. Je tu tma. Když mu nabídneme cigaretu, musí nám pustit ruku. Děkuju tě, Mervine. A utíkej jako hasič! Mervine, vrať se! Mervine! Už je to dobré, jsem stal venku. Kdybych běžel dál, mohli by si mě všimnout lidi. A křičet, chyťte zloděje. Tak smutně volal mé jméno. Byl nesnesitelný. Opustil jsem ho. Otravu, nafoukaného fónu, ožralého. Ale tak smutně volal. No co se dalo dělat? Tak, končí. Co teď podniknu? Hlavní film za 15 minut. Kino! Sedadla za 4 šilinky, k stání pouze 2,5. Račte. Kino! Ten film jsem už viděl. Grotesky budou jiné. No, ale to je škoda vyhazovat za lístek jen kvůli groteskám. Mám přes 30 liber. Tak dobře, 10. Jeden za 4 šilinky. Domove jediný, nejdražší, nejsladší, nad všechny končiny. Já mám v hlavě. Nic nemám. Je tu teplo, je tu bezpečno, světla zhasínají a je mi blaze. Ale chtěl bych Eskimo. Jsem dětina. Ať stejně ho chci. Už je pozdě, už zhasli. Hudba dohrává, roztahuje se opona a britská kinematografie uvádí. Ale. Tu grotesku jsem viděl. Úplně vyhozené peníze. No jo, kačer Donald, jak se pere s včelou.
A škoda času. Můj jediný večer. A pleskne včelu plácačkou. Jediný večer, co se mi ještě natrefí. Včela si mu sedla na ocas. Mohl jsem krásně pít. Teď po včele švihne kladívkem. Kamarádit se s lidma. A praští se. Bavit se. Přinese si ohromný perlík. Vidět život. Ten mu dopadne na hlavu. Bác. Něco si užít. A praští se. Než budu starý. Pak včelu spolkne. Než bude všem večerům konec. Splašeně lítá, přitom bzučí, až mu včela vylítne zobákem a on se osekne. A všem hospodám. A praští se. A všem ženským. A praští se. Ženským. A praští se. Ženským. Ano, ženským. Alice. Alice. Ženským! S dovolením, děkuji. S dovolením, děkuji. Líbat se ve dveřích, měkonké rty, ano, a záda přilnou k ruce. Ale už jsem moc starý. Tak moc ne, co král David. Ke mně by se to nehodilo. Kde kdo to dělá? Ale já ne. Proč ne? Nemají o mě zájem. Mám přes 30 liber. Ale to není nic platné. Proč ne? No to už není ono. Jsem tu sám, nikdo mě nezná, nikdo se nic nedoví. Už nikdy nebudu mít čas a možnost a peníze. Je tu Alice. Nejsem monogamní živočich. Ale Alice je. Ženy jsou jiné. Ženy? Ano, ženy. Vášnivý bandy, překypující primitivními samčími pody. Jsem gorila v džungli, bubluju na hruč chroptím, šmátrám v trávě. To je všechno moc hezké, ale vlastně, když se to tak vezme, není tu žádná vhodná osoba, vážně. Tamhle u té sochy, uprostřed náměstí, jak se proflakuje z kabelku mezi parkovací značkou a košem na odpadky. Ta by stála za pokus. Prosím, můžu se projít po náměstí? Jsme svobodná země. Oblídnout si sochu, provětrat si plíce, trochu pohybu neškodí. Zajímat se o památky. Brej večír, Milánku, chceš si zadovádět, chceš být ošklivej chlapeček. Ne, nechci. Dobrý večer. Ty jsi určitě ošklivý chlapeček, vidíš, že jsi? Je stará. No, to bych ani moc neřek. Co takhle, kdyby jsme šli ke mně a byli pěkně ošklivoučky? Uteč. No, prosím. To je řeč, Milánku. Tak já jsem taky ošklivá holčička. Tak, opravdu? Pojď pryč. Tak pojď, Milánku. Je to daleko? Kousínek odtud, Milánku. Pojď pryč. Jak pak se jmenuješ, Milánku? John. Budu tě říkat, Johnny. Pojď pryč. A vaše jméno? Já jsem Olivie a dovedu být moč očklivoučka. Vážně, pojď pryč. Co to bylo za sochu? Jakou sochu, Milánku? Tam na náměstí, co jsme stáli. To nevím, Milánku, nikdy jsem si nevšimla. Asi nějakej chlap. Kráva nevzdělaná. Sadím se, že by se ti víc líbila nějaká laškovnější socha. Nějaká nahotinka, viď? Pojď pryč. A už jsme tady, Milánku. Po schodech tiše dceruška spinká v kuchyni. A zdi odpryskávají. Smrtí to tu po kocourech a zkažených smažených vejcích. Pojď pryč. Tam na ten schod pozor, skřípe. Tady jsme, Milánku, sami samičky. Zavři hezky potichu. Ne. A kde pak máš pro mě dáreček, Milánku? Co? Dáreček pro mě. Proboha. Ježišmarja. Co se stalo? Já jsem to ztratil. Peníze? Ne, šišku chleba. Určitě jsem ji nechal pod sedadlem v kině. Promiňte, nezlobte se, já musím jít. Výmluva. Sláva, výmluva. Rychle otevřít, šup dolů po schodech, domovní dveře, prásk. Johnny. A pryč odtud. Johnny, vrať se. Chvála Bohu, jsi volný. Haló, je tam někdo? Co chcete? Co je to tady? Ah, pane
pan strážník. To nic, to je v pořádku? Budeš-li vošklivý chlapeček, přijde pan strážník a severe tě. Co je to tady? Něco jsem si zapomněl v biografu. Je zavřeno. Nikdo tam není? Ne. A jak dostanu zpátky svůj chleba? Nedostanete. Tak kde si tady v Stantu můžu koupit chleba? Kde říkáte? V Stantu. Říkáte vašemu městu Stant, ne? Tady je Stodeshand a je tu všechno zavřeno. Račte se odtud klidit, pane. Nedělám tu nic závadného. Račte se klidit. Tak jdem. Prosím, dobrá. Ale stejně... Jdem, povídám. Dobrou noc, pane strážníku. Správně. Jen mu ukaže, že se ho nebojím. Když ustoupit, tak jdu stojně. Pořád po mně kouká? Pořád. Je tu vážně jak po vymření, ticho a pusto. A to ještě není 11. Kdybych jen sehnal šišku chleba. Promiň, Alice, ale já jsem chleba koupila, ale zapomněl jsem ho v kině. Proč? Musel jsem narychlo odejít. Proč? Co bych teď doopravdy ocenil, to by byl šálek čaje a pak postel. Pěkně v klidu hrneček čaje. A třeba si v posteli něco přečíst. Třeba. Pořád po mně kouká. Ne. Jde ulicí dolů. Takže ho máme z krku. Tak. Všechno vyřízeno. Stůl je čistý. Můžeme začít na jo. Co je tohle? Ženské hlasy, zájezdový autobus, Sidův bufet otevřeno. Ano, výlet, veselá společnost se vrací od moře, co jiného. Dám si šálek čaje. Zbývá ještě v srdci vzpomínky. Co chcete? Šálek čaje bych prosil. Proč jsou tak sticha? Koukají na mě jako slepice na hřadě. Máte tu veselou společnost. A? Ne, asi nějaký zájezd, co? A. Spolek matek s peppermintou. To se směje u mě. Vyjeli jsme si na den k moři. Hezky jste to užili. Hezky jsme to užili. Hezky jsme to užili. Jedinej mužskej tam nebyl, široko daleko. Měl jste nás slyšet? Ten by se červenal. Co jsme vedli za řeči? Vlasy uprášené jak pometla, nohy rozcáplé, jaké asi zrůdy porodili tyhle fohery. Proč pak ten čaj nepijete, člověče? Je horký. My vám ho pofoukáme. Pojďte, děvčata, pofoukáme mu ho. Pofoukáme, ano. Ne, prosím vás, ne, už je to dobré. Děkuju, akorát. Ono se mu to nelíbí, když foukáme. Proč pak nechce, aby jsme foukali? Už je dost chladný, děkuju. Tak ho vypijte. Je odporný. Proč pak si ten čaj nevypijete? Vypiju. Za okamžik. Už jste na to měl víc než okamžik. No tak? No, dobrá. Cukrkandl, sražené mléko, mentol a smažená ryba, fuj. On to vypil! Ženě číslo, vážně! Víte, co udělala, když jsme přijeli k moři? Víte, co udělala, pane? Nevím. Vzala šoférovi našeho autobusu čepici a nasadila si jí, to je co? Nasadila si jí na hlavu. To byla psinděra. No, my jsme padali. Máte moc pěkný klobouk, pane. No tak Jane. Že si ho posadí na hlavu. Půjčte nám ho, dejte ho sem. Ne, prosím, ne. Jsem s ním. Ne, už ho zase nemám. Pojďte, holky, a do toho.
Můj klobouk, můj krásný černý klobouk, který o mě vypovídá, co jsem. Tak sakra, dejte ho sem. Chytej, Jane, ho! Mlčte! Vy coury! Vraťte! Vraťte mi ten klobouk! Co si myslíš, že je? Otvírat si na nás hubu! Trochu legrace nám nedopřeje! Takhle kazit zábavu! Nechci nikomu kazit zábavu, ale není přece zapotřebí poškozovat cizí majetek. Pedante. Tak se na něj podívejte! Co chcete od mužskýho? No, právě, všichni jsou stejní. Můžou se vzteknout, když vidí, že se bavíme. Myslej, že jsme tu jen pro práci. Třikrát denně vyvařovat by chtěli. S nádobím nepomůžou. Prádlem, jak bysme. Košina, ponožka, bysme jim spravili. Vezli po koleno a drhli pod hlavu. Ani chvilku pro sebe člověk nemá. A to nemluvím tam o tom. A potom to 9 měsíců nosit. A co si pak zkusíme? Nejenom v porodnici, ale co zpátky doma. A se výplenky a krmení a čourání a kakání celý noci vzhůru. A navrž se starat o veškerou domácnost. A to nemluvím tam o tom. A on si tu klidně sedí a řekne si o nás, že jsme coury. Promiňte, ale já jsem jen chtěl zpátky svůj klobouk. Chce to někdo klobouk? Čutni do něj! Kafe do něj nalejem. Vrchovatě! Ne! Kečup! Ať ho sežere! Pojďte ho, ty pojďte! Podržte ho! Ne! Ejonko, pes! Stáhněte mu boty! A kalhotky taky tam sníma! Zacházíte příliš daleko! A saku! Jo, a košina! A spoda! A nátěníček! To je přes příliš! Pomoc! Ponožky dolů! Peníze nepouštěj, zpáteční lístek! Pomoc! Pojďte, holky, už musíme jít! Autobus čeká! Nevem si ho sebou! Jako suvenýr! Ne! Pojďte, vytáhneme ho ven! Dělejte, nebo nás tu nechá! Dělejte! No, pusť ho, Jay, nebudem se s ním otravovat! Vymem si ty jeho hadry, to stačí! To je várte, ale Jane je číslo! Pojďte, holky, mážem odtud, rychle! Rychle, ho pojď, rychle! Já, pipi, já! Jak je tvrdá a jak studí. Jsem nahý. Pomoc. Na špinavém slizkém dláždění. Ach, pomoc. Nějaká díra, kam bych mohl zalézt, kam bych se vešel, cokoliv. Pomoc. Pomoc. Co chcete? Podívejte se na mě. No? Nestu jenom tak a dělej něco. Vy jste byl za pultem. Vy jste viděl, co se dělo. Já. Budu vás potřebovat jako svědka. Nevšiml jsem si, že by se dělo něco nepatřičného. Něco nepatřičného? Svléklou člověka do naha a vy jste neviděl nic nepatřičného? V mým podniku se nic nepatřičného nedělo. Až tady na chodníku vám svlíkly kalhoty. Jak to víte, když jste u toho nebyl? A mám tě. To dá přece rozum. Tam uvnitř jste je na sobě měl a teď je na sobě nemáte, nic jsem neviděl. V tu dobu mě zrovna zlobil kávovar, byl jsem obrácený zádama. Vyndej z huby tu cigaretu, když se mnou mluvíš. Mohu se vrátit do vašeho podniku? Mám zavříno. Tady je cedule, tak si ji přečtěte. Zavřeno sidovy masové briošky opět až zítra. Ale co pak nevidíte mou prekérní situaci? Já přece nemohu zůstat na ulici. Takhle se tedy určitě dostanete do maléru. No tak vidíte. Mně potom nic není. Obraťte se na policii. A kde tu seženu policii? A to vám nepovím. Já jsem nikdy nic s policií neměl, já teda ne. Podívejte se, vy mi musíte pomoct. Vážně musíte. Proč? Protože tu nikdo jiný není. Vypadáte srandovně. Jak tu sedíte fakt? Když do něho budu hučet, tak mě musí pustit dovnitř. Dejme tomu, že byste byl vy na mém místě.
Proč? Jistě byste chtěl, aby vám někdo pomohl. Mám v podniku jedny rezervní šaty. Tak. A ty bych si vzal na sebe, takže bych na tom nebyl jako vy. Nebo jo? Ale já vím co. Co? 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 Já vím co s váma. Já vás někam zavezu. Kam? Někam, kde se budete cítit dobře. Bude vás to stát libru. Tady máte. Tohle je moje dodávka, vlezte si dozadu, pozor na prázdný flašky. Mohl mi něco nabídnout na sebe, je mi trapně. Kam mě to vezete? Co chcete? Kam jedete? Někam, kde to bude pro vás jak dělaný. Co je to? Jmenuje se to Hygea, klub Hygea. Už jsme skoro venku z města. Tady bydlej nobl lidi. A už jsme tady. I ti orlové na bráně mají kamenné peří. Proč já nemám nic? Tak si vylezte. Ale co je to? To je nemocnice nebo něco takového? Klub nudistů! Co? Klub nudistů! Zastavte! Zůstaňte se mnou! Neopouštějte mě! Vraťte se zpátky! Nemůžu dál. Tady nemůžu zůstat. Musím jít dál. Nikdo tady. Někde přece odkládej šaty. Třeba bych mohl. Je tam někdo? Ano, já. Jakmile si odložíte, můžete jít dál. Neloudejte se, prosím. Já jsem tady. Kdyby na těch brejlích měla aspoň obroučky, už by to bylo lepší. Vy jste tu nový, jak vzrušující. Mé jméno je Pringlová a jsem tu sekretářka. Chcete vstoupit do klubu? Kde pak jdu se číst plynoměr? Ano, prosím. Přejete si být členem místním, členem přespolním nebo členem přechodným? Přechodným. Doufám. Musíte vyplnit tady ten dotazník. Prosím. Ale to byste se musel otočit ke mně. Jinak to nepůjde. Ano, jinak to asi nepůjde. Nestyďte se. Takhle nás přece chtěla mít sama matka příroda. V brejlích bez obroučky? Jen si představte, jak byste byl na rozpacích, kdybyste byl úplně oblečený a já tak. Ano, ovšemže, ale ze začátku je člověku trochu divně. Už na to nemyslete. Tak pojďte, vyplníme dotazník. Jméno? Marilyn Bundy. Věk? 43. Výška, váha, barva vlasů, barva očí, matčino rodné jméno, otcovo povolání, datum a místo narození, stav rodné jméno manželky, školní vzdělání, počet dětí máte-li, odborné znalosti máte-li, příjem máte-li, pohlaví mužského nebo ženského? Je to všechno kvůli členství? Musíme být velmi opatrní, abychom nepřipustili nežádoucí osoby. Ano, ano, chápu. Nikdy se nejsem jist, pokud jde o barvu očí. Modrá. Šedá. A vlasů. Hnědá. Šedá. Ano, to bude správné. No a pak ještě potřebujeme referenci vaší banky, doporučující dopis nějaké významné osobnosti, dvě fotografie a podpisy tří stálých členů. To všechno teď neseženu. Tak vám to odpustíme. Dvě libry, prosím. Děkuji. A tím jste jedním z nás. Dnes jsou na programu hry Bridge, Ping Pong, Halma, na co budete mít chuť. Račte dál, jen se neostýchejte. To se ti řekne. Já se ostýchám i v šatech. Tak počkejte, komu bych vás tak představila. Slečno Chillingemová, pojďte sem, seznámím vás s naším novým členem. Mám dojem, že už jsme se viděli. To určitě ne. Hotel Rose Dean. Počkejte, no ano, ano, ovšem jste tam recepční. Správně. Já myslel, že je celá z černého saténu, ale koukám, že ne. To je ale velmi příjemná slezina, co říkáte? Co říkáme? Ano, velmi příjemná, skutečně, ale koho to nevidím, že je to pan Rick. Jak? Kdo račte? Bundy, Pedokový počítače. Přijel jsem za vámi odpoledne. A už vím, Bundy. Správně.
Nevěděl jsem, že jste jedním z nás. To jste měl říci. Říci a jak? Já jsem nudista, vy taky? Kdo v tomhle městě něco znamená, ten je u nás. Nemám pravdu, slečno Chillinghamová? Naprosto. Není nad takovéhle příjemné sleziny. Co říkáte? Není nad to. Víte co? Mohli bychom si zahrát kulečník nebo stolní tenis. Dabla, kdybychom sehnali čtvrtého. Ne, proboha ne. Ping-pong ne, takhle ne. Já jsem trochu vyšel ze cviku, obávám se. Žádný strach, my tu nejsme tak náruživí. Já žasnu. Ale chuť máme vždycky. Rád věřím, ale je už trochu pozdě. Nemůžeme si zahrát karty nebo tak něco? Pěkně seděte za stolem, to je ono. A slečnu Chillinghamovou si zakrýt kartama. Bridge? Milý rád. Potřebujeme čtvrtého. Třeba slečna Pringlová. Výborný nápad. Co vy na to, slečno Pringlová? To mám opustit své místo u vchodu. Na jednu nebo na dvě hry. Tak pojďte na to. Já budu hrát s vámi, bandy se slečnou Chillinghamovou. Posaďte se. No, to je úleva. Člověk je aspoň trochu chráněný. Sejměte. Prosím, dál? Slečno Pringlová, pokračujte. O co hrajeme? Jen tak pro potěšení. No, mouc to. Hrát o peníze zde není dovoleno, na to musíme být přísní, chápete? Tak, a už je rozdáno, jak se říká. Pane Bandy, hlaste, prosím. Licitujte. 5 piků do esa dáma kluk, 4 srdce do esa jedno káro kluk, 10, 3 kříže. To se to sešlo, obrázky, jako když je vymaluje, jako když je vystříže. 2 piky. 3 srdce. 4 kára. 5 křížů. To je ono. 6 triků bez trumfů. 7 ananasů. 8 slůviček. Ne. Ty si dám dvakrát. Bandy. 5 za 20 želviček. Nedělejte si blázny, Bandy, zdržujete hru. Licitujte. 26 želviček. To má být patrně legrace, ale já v tom bohužel moc vtipu nevidím. Já myslel, že hrajeme bridge. Někdo si tu zřejmě hraje na blázna. Proč na mě koukaj, jako kdybych provedl nějakou nemravnost? Nějaký přítel v nouzi, kdyby se našel. Juhu, Marvine! Tady je Peregrin! Kriste, pane, toho mě ušetři. Už jsem vás našel, Marvine. Všude se vás hledá. Strašně se vám omlouvám. Právě jsem si vzpomněl, mám strašně důležitou zkusku. Zbohem, musím letět. Marvine. Spas se, když můžeš. Stůjte, Marvine. Je mi líto, kamaráde, ale teď stát nemůžu. Třeba čajzme něco na sebe. Marvine, vraťte se. Klobouk, nic než klobouky, tu jsou. Co je platný klobouk člověku bez kalhot? Stůjte. Ručník, lepší něco než nic. Počkejte na mě. Promiňte, spěchám, musím mít dobrou noc. A jsme z toho venku. Ale co teď? Sám, neviděn, nevidoucí. Sám, nahý v trní. Co si mám počít? Uplést si věnec z vavřínu. Utkat si košily z ptačího zobu. Musím na to prakticky. Najdem si fíkovník. Mám ručník. Je moc malý, musím si ho pořád přidržovat. Ten ručník se mi nosí. Nic jiného nemám. A všechny tyhle velké vily musí být napakovány šatstvem. Stačí mi odložený svrchníček, dobrý pro hastroše. Ale oni netuší nebo nedbají. Ukládají si šatstvo, i když už ho nenosí. To není správné. Není to fér. Proč má mít někdo skříně narvané obleky k prasknutí, zatímco já se tu plížím nocí jak zvíře? Kdybych byl lev, tak by jim to jen tak neprošlo. Nebo i kočka. Nebo zloděj. Zloděj. Stačí rozbít okno, otočit kliku a vlézt dovnitř. To mi moc nesedí. Ale když oni nejsou fér, to mi sedí. To je pravda. Oni to začali. Tak si vyhlídnu
dům. Aby tam nebyl pes. Nějaký prázdný. Jak to poznám? Nějaký, kde není mužský. Když tam nebude mužský, tak tam nebudou šaty. Tak kde je vdova, která si po neboštíčkovi schovává na památku šaty? To bych nemohl. Tak kde je žena, kterou manžel nechal přes víkend samotnou? Třeba někam odjel. Jako Alice. Já chci domů. Takhle ale domů nemůžu. Nikam nemůžu. Zkusím to ve vedlejším domě. Jsem prokřehlý a promočený. Už tu dřepím snad hodiny. Je to velká vila. A všude černo, kolem dokola. Jen v dálce světlo. Co řeknou, až ráno najdou na záhonech šlápoty? Přečenlivý podomek. Vepředu bude všecko zamčeno. Zkus to ze zadu. Známý lupič gentleman, zvaný Stín, proklouzl kolem rohu vily pružným krokem panter. Kam to ty lidi staví, popelnice? Tiše, tiše. Teď se budou otvírat okna a z nich vykukovat hlavy. Můžu předstírat, že jsem kočka. Lidi tu spí jak pařezy. Tak dál. Kuchyňské okno a dobré nebe je otevřené. Určitě mají kočku. Pro psa by tohle nedělali. Tak, lupič gentleman delikátně otevřel okno. Mám silné pochyby, že jsem gentleman. Lupič buržoazního původu. Na třídě podle mého nesejde charakter člověka, to platí. Dost blbá chvíle na takovéhle úvahy. Oh, pane Bože, pane Bože. Ať se tohle neděje. Jestli to... No, tady přece. Někde musím mít to. To je ze spánku, díky bohu. Ještě se nevzbudila. Je zřejmě sama. Ale když se probudí, co pak? Bouchnu jí do hlavy. To ne. Ale jo. Kladivem nebo nějakým tupým předmětem zahladím otisky prstů a prchnu. To bych nemohl. Ale kdyby mě chytili a obvinili z vloupání, to si nedovedu představit. Lepší než být obviněn z vraždy. Ale mnohem pravděpodobnější. Tak teď tiše, tiše ke dveřím. Jsi to ty, Henry? Já neexistuju. Jsem jenom černý stín ve tmě. Tisíc let jsem po smrti. Ty? Mám říct, že jo. Blázne. Jen si nemyslí, že tě neslyší. Není Henry kocour? Na kamech máš rybí paštiku. Třeba je? Rozsvíci nebo budeš vrážet do věcí. Ne, není to kocour. Je to její muž. Je to profesionální zápasník. 190 vysoký. A teď přišel domů. Ano, drahoušku. Jdeš moc pozdě. Víš, jak to chodí. Člověk se nemůže utrhnout. A po druhé odpověz, když tě volá. Vždyť jsem ti odpověděl. To není pravda. Švejdu si tam jako zloděj nebo vrah. Tak jsem Já nejsem zloděj. A taky ne vrah. A já díky bohu taky ne. Jen abych... prolez tady tím oknem, jen abych byl venku všechno ostatní. Ostatně jedno. Tak. Jedno. Ale šaty nemám. A ke všemu začíná pršet. Co teď? Nad stantem začíná svítat. Jestli pak to taky takhle vypadá doma. Taky se můj domek krčí v pološeru. Jako by mě v noci sežral a teď jako by mě trávil. Nefantazíruj. Když se zavrtím a probudím a vidím, jak kolem záclon řídne tma, tak tohle je ono. A Alice spí vedle s otevřenou pusou. A oba naše chrupy, pěkně zavřené, se na nás cení z nočních stolků. Kudy odtud? Počkejme, trolejbusy zřejmě přijíždějí tamhle odtud. Když se budu držet drátů, zavedou mě do města.
Nebo z města? Ne, tudy je to do města, určitě. Ne, tak určitě zas ne. Ne, ne, tamhle je banka, to znamená, že se přibližuju. A mám pořád ještě skoro 30 liber. Ručník. Měl bych si něco vymyslet, co řeknu, až někoho potkám. A co? Že jsem byl zrovna v parní lázni a že se tam propadla střecha. A to je hrozně nepravděpodobné. Pravděpodobnější než pravda. Hej! Vytáhlý tmavý člověk v úzkých tmavých šatech. Hej, vy! Já? Co to prosím vás vyvádíte? Vracím se do svého hotelu. Nejste odtud? Ne, z Londýna. Je. A už jsem jde další. To jsem si mohl myslet. U nás v Stantu se v takovémhle oblečení v neděli ráno neukazujeme. Dobrý troto. Tady, co je tohle? Chlap, který nemá nic na sobě. To je hanba. Mám ručník. Další dva jdou za ním. A ještě jeden. Jako večerní stíny uprchlé před sluncem. A co si myslíte, že jste zač? Pobíhat v tuhle denní dobu nahej po ulici. A co on si myslí, že je zač? Co vy tu děláte? Když na to přijde. My jdeme zvonit. Do kostela. Zvoněním přivítat nedělní ráno. Dobrý tro. A popr a abrnákl. Dobrý tro, chlapci. Co se to děje? LPC, SBT, pojďte sem. Co to znamená? Kolik jich ještě bude? Co je to za člověka? Nahý člověk, který si chodí po ulici. To mi udělali ženy. Takhle si na mě dovolili. To jsem si mohl myslet. Poslík. Hnusný chlap. Co s ním provedem? Zbalíme ho. Ano. Odvedem ho na policii. To bude nejlepší. Pojďte, hoši. Svážeme ho do kozelce a odnesem jako vysokou. Jako jelena. Jako kance. Jako kance. Jako kance. Ne, prosím vás, nedělejte to. Všechno vám vysvětlím. Nepochybně. Vždycky každý všecko vysvětlí. Třeba je to šílenec. V tom případě ho musíme zneškodnit. Takhle tu jen tak nemůže pobíhat. Já nejsem šílený. Tak vidí. Ale to říkají všichni. Mám takovej dojem, že jsi na jeho straně. Ne, ne, na mou duši ne. Takovej věcí jsem se nikdy nezastával. Taky bych ti to neradil. Co kdyby potkal tvou sestru? A ke všemu v neděli ráno. Tak pojďte, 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 člověče. Připadám si jako kanibal, kterého chtějí sežrat misionáři. Žádný zdržovačky. Počkejte, počkejte, přišel jsem o šaty čistě náhodou, vážně. Chtěl bych si nějaké koupit, ale kde? Mám spoustu peněz. Má peníze. Peníze nejsou všecko, víte? To si tak někdo myslí, že když má peníze, že si může dělat, co ho napadne. Vytahovat se na druhý. Myslet si, že je něco lepšího než my? Ačkoliv, když na to přijde, taky by se dalo říct... Co? Že jsou taky někdy užitečný. To bys je musel mít. Mamon! Jsou věci, na které není škoda vynaložit peníze. Například nová střecha na kostele. Nové varhany. Náš fond! Přesně tak. Nabídním libru. To nevezmou. Zkus to. S dovolením, pane, ale směl bych přispět na vaši střechu? Chtěl byste? Mile rád. Tady. No, když nedáte jinak, to nemůžu přece odmítnout. Ale podívejte, kamaráde. Prosím. Takhle tu nemůžete chodit. V téhle obci jsou některý lidi strašně úzkoprsí. No, co mohu dělat? A kdybyste stál o můj plášť, půjčím vám ho. Klidně se bez něj obejdu. Tady je má adresa, můžete mi ho poslat zpátky. Oh, díky. Já nevím, ale možná, že by se vám hodila tahle šála. Je teplá. Tady je libra. Poslouží dobrému účelu. Inu, když je to takhle, tak si myslím, že bych mohl postrádat sako. Taková pěkná flanelová košile by hádám nebyla marná. Vesta. Kravaty. Kravata. Klobouk, klobouk. Náčelník. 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 Spod kapes. Náčelník. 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 Za všechny ty peníze bych mohl mít světle šedivé gabardénové kalhoty, bledě modrý svetr. A vínovou hedvábnou šálu. Vypadal bych v tom směšně. A navrch květovanou vestu. Teď ovšem taky vypadám trochu směšně. A to nemluvím o sportovní námořnické čepičce. Ale tak směšně, jak jsem vypadal, zase nevypadám.
ale jsem oblečený, mám v kapse šilinka zpáteční lístek. Na něco se zapomnělo? Nemyslím. Na takového malého protivného červíčka. Ne, na nádraží se dostanu, vlezu do prvního vlaku, přestoupím v Lestru a rychlíkem si to posvíštím domů k Alici. Co to tu voní? Něco se peče. Teplé jídlo. Mám hlad. Vůně pečiva. Chleba. Šiška. Balená šiška pro Alici. Je v kyně. Vošklivoučký chlapeček. To už je dávno za náma. A stejně k ničemu nedošlo. Ale pořád potřebuju šišku chleba. To je rajská vůně. To dá přece rozum. Pekárna. Suterénu. 10 holů. Dobré jitro. Dobré jitro. Co si račte přál? Šišku chleba. Tak? Ano, mám trochu peněz. Tak vy byste si koupil šišku chleba? No proč ne? V neděli ráno? Na to jsem nevzpomněl. A to jste zvoník. No to je mi pěkné. Já vlastně nejsem zvoník. Jsem jako zvoník oblečený. A kdo by se prosím vás oblékal jako zvoník, kdyby zvoníkem nebyl? Já jsem musel. Neměl jsem nic jiného na sobě, totiž na sebe. To je dlouhé povídání. Chleba se ještě chvilku bude péct. Bylo se mnou velmi sprostě nakládáno. Byl jsem napaden a přepaden a dopaden. Skutečně? Přijel jsem do města s důležitým posláním. A pak mi řekli, že mě nepotřebují. Ale bylo to důležité poslání. Co kdybyste si přestal odporovat a povídal, jak to bylo dál? Tak tedy, i když mě tu nepotřebovali, musel jsem tu zůstat přes noc. Rozhodl jsem se, že tu přespím. A proč? Myslel jsem, že si kropet užiju. A užil? Hanebně se mnou zacházeli. Ale užil jste si. No, snad ano. Zadal jsem si v hotelu pokoj a šel si něco vypít do hostince. Stinné loubí se to jmenuje. A tam se k vám špatně zachovali? Ne, ale nikomu jsem tam nerozuměl. Jen jedinému člověku. Peregrin se jmenoval. Ale toho jsem zas nemohl vystát. A proč ne? Pořád mě chtěl do něčeho zatáhnout. Pořád chtěl, abych byl jako on. A co jste dělal? Vypili jsme jednu, dvě skleničky a já jsem šel. Vyhodili nás a utekl jsem. Pak jsem šel do kina, ale film, co dávali, jsem už viděl. A bavil jste se, když jste ho viděl podruhé? Ohromně, je to totiž moc dobrý film. Odešel jsem ještě před koncem grotesek. Držubu. A proč jste tam nezůstal do konce? Přepadl mě takový neklid. Aha. No tak jste se šel uklidnit ven. Nadýchat se čerstvého vzduchu, trochu se projít, prohlédnout si město. Sehnat nějakou ženskou. Měl jste úspěch? Jedna se mi namanula, jmenovala se Olivie. Ale k ničemu nedošlo. Šel jsem k ní do bytu. Jenže pak jsem si vzpomněl, že jsem v kině nechal šišku chleba. No a? Utekl jsem. Jenže kino už bylo zavřené. A co se stalo pak za to? Opravdu nemůžu. Zašel jsem si do bufetu na čaj a tam mě horda ženských připravila o všechno šatstvo. A to jste na ně musel udělat ohromný dojem. Byl to od nich takový zlomyslný žert. Nechali mě nahého na chodníku a muž jménem Sid mě pak zavezl do nudistického kroužku, nebo co to bylo, já nevím. No tak si to rozmyslet. Já moc nevěřím, že to byli nudisti. Tvrdili, že budou hrát bridge, ale hlásili figury, o jakých jsem jakživ neslyšel. Byly to zřejmě velice odkryté figury, co? Vám se to směje, když jste tam nebyl. A co jste dělal? Utekl jsem odtamtud. Seděl jsem pak bůh ví kolik hodin v křoví. Pak jsem se šel podívat do prvního domu, jestli by tam neměli šaty, které bych si vypůjčil. Ukradl. Vy byste kradl? Byl bych schopen všeho i vraždit. Ale nic jsem neudělal, protože se manžel té paní vrátil domů. A já jsem utekl. A pak jsem potkal ty bezcharakterní zvoníky. A proč bezcharakterní? Nejdřív mě chtěli dát zavřít do vězení, pak do bláznice a když viděli, že mám peníze, rázem otočili a připravili mě o ně. Ukradli je? Ale ne, vždyť jsem vám to říkal. Prodali mi tady to oblečení. Vlastní šatstvo, to, co měli na sobě? Ano. Ale to vypadá přece jako milosrdný skutek. No, kdybych neměl peníze, tak by nebyli tak milosrdní. Kdybyste neměl peníze, vůbec byste tam nebyl. Takovéhle oblečení bych si na sebe nikdy nekoupil. Nepadne vám to? Ale ano, víceméně. No. Takže byste si, myslím, ani nemohl přát lepší. Chleb se dopekl, tady máte svou šišku. Kolik jsem dlužen? Nic. Rozdělte si to vy dva
mezi sebou. Děkuju vám. No, a jestli chcete chytit vlak do Londýna, tak radši utíkejte. Padám únavou. To je ono. Nejvyšší čas, abyste byl doma. Ano, ano. S Bohem. Co myslel tím? Vy dva mezi sebou. Nemám ponětí. Tak pojď, utíkej, jak hasa.